Hezký den, vážení přátelé. Zdravím vás z webu www.mistrovstvíživota.cz, kde poskytujeme nový a ryze český e-book Magická slova mistru života. Dnes bychom se s vámi chtěli rozdělit o názor spa and wellness konzultanta Hany Katali. Co si tedy o e-booku Magická slova mistru života myslí? Roberte, přestože jsem se k vaší knize chtěla zastavit a posadit až o víkendu, neodolala jsem a udělala si několik ochutnávek. O to více teď těším na celek. Napsat knihu je dar pro sebe samého. Ujasníme si tím, že si vážíme studovaného tématu a že náš respekt k němu dozrál natolik, že mu věnujeme všechen náš čas a soustředění. Sami si látku ujasníme a navážeme s ní ještě hloubější vztah. To, co ruka zaznamená, vstupuje energeticky přímo do těla a zapisuje se do naší buněčné paměti. Kniha je ale ještě více dar pro všechny, kteří čtou, co pro nás byly pohádky, kovbojky a indiánské příběhy i autobiografie velkých a úspěšných osob. Životní příklady, které jsme vědomě či nevědomě sledovali, napodobovali a které často byly klíčem, který změnil náš pohled, postoj a reakci či dokonce náš život. Takovou knihu jste, Roberte, dal všem vašim čtenářům. Myslím, že bude významná v jejich životě. Pro některé to bude opakování a upřesňování myšlenek, pro většinu to však bude klíčová kniha jejich osobního a profesního života. Bude branou do nového světa. Pomůže jim poznání sebe sama, k lepší komunikaci, k novému řešení problému a tím k úspěšnějšímu a spokojnějšímu životu. Hana Katala, Wellness and Spa Consultant. Pokud se o e-booku Magická slova mistru života chcete dozvědět více, klikněte na odkaz níže pod tímto videem. Nebo jednoduše běžte na web www.mistrovstvíživota.cz. Uvidíme se na druhé straně. Přejeme vám hezký den.